Je to tak, jsem ve studiu se svým hostem. Není to světec, to je pravda, ale není to ani mučedník, což bych mu ani nepřála, protože to je můj velmi dobrý kamarád. Nicméně myslím, že svým působením v oblasti umělecké na to být legendou zábavy rozhodně našlápnuto má. Zatím tento pořad jenom v uvozovkách u nás na dvojce moderuje. Nejenom o tom a nejenom o legendách si budu povídat s Alešem Hámou. No a protože to je rozhlasák, tak jsme spolu ve studiu, což nás moc těší. Vás doufám také, budete s námi do 12. hodiny. Tak ještě jednou hezký poslech všem posluchačům dvojky. Krom toho, že máme dnes velmi krásné datum 22.2.2022, ještě jsme tu dva, ještě jsme oba ve studiu. Tak ale jinak se nám tady motá úplně jiné číslo, protože já pochopitelně hosty mohu, chci a potřebuji opakovat, protože těch témat, která přináší, je spousta. A vlastně je to poprvé, co tento můj dnešní host je tady jako první host po třetí. Ale Aleš Háma, už tě slyšíme, já tě zdravím. Krásný, jsi dobrý tady den. První host, kterého mám po třetí. Fakt, ale tak to je krásné, tak to já si nesmírně vážím. Ano, já si toho moc vážím, že v takhle hezké datum prostě vlastně znovu nakusujeme další téma. A i ta hodina, ve které se setkáváme v 11 hodin, vlastně jsou dvě jedničky, což je dohromady dvě. Dvě je, což i mé počty dají dokupy. Ano, je to prostě dobrý, prostě dobrá dvojka. Těch věcí, těch témat je strašně moc, které můžeme probírat, ale dnes já jsem to nakousla, to budou legendy zábavy, protože jsi se stal teda naším úplně jako teď už oficiálním, jenom úplně externím kolegou, co dělal občas legendy zábavy, teď už jsi tady úplně náš dvojkovej, to se do té dvojky taky hodí. A konec konců třeba váš pořad rozhlasový Knedlozelo Vepř byl určitě legendární, to slovo se tam rozhodně použít dá. No ve své době určitě. Ve své době určitě. Ano. Takže my se teď vrhneme na legendy zábavy. Měla bych ještě říct, že to běží kdy, to hodinový speciál v sobotu. V sobotu odpoledne po obědě. A ve dvě hodiny to začíná. Vidí, ve dvě zase. Ano, vidíš to. Uvěřitelný. Já nevím, začíná věcí fatální mezi nebem a zemí prostě. Prosím tě, pojďme začít tím. Mě to ti zajímá, jestli je zábava to chystat, anebo jestli to je docela seriózní, protože když je někdo legenda, to už trošku zavazuje. Ano, a já musím být velmi, jaksi nesmím tu jaksi popularitu toho pořadu nebo fakta o něm zatajit a musím říct, že se o něj stará vlastně velmi výrazně pan Hubička, který to celé píše, chystá ukázky, vybírá. To pořad za Hubičku vlastně. Přesně tak. A my jsme s panem Hubičkou dělali takový občasník, který běžel vlastně vždycky jenom, když se narušilo schéma nějakým státním svátkem a byl to takový speciál. A tak se to jako zalíbilo a líbilo se to posluchačům, že si vyžádali vlastně, aby to byl pořad periodický, to znamená, stal se z něho týdeník a tak každou sobotu rozebíráme jednu slavnou postavu české zábavy a k tomu pan Hubička vybírá ty nejlepší audiozáznamy, které tady v geniálním archivu Českého rozhlasu samozřejmě jsou k dispozici. A jsou tam jména kolikrát samozřejmě očekávatelná, ať už je to Vlasta Burian nebo já nevím, Miloslav Šimek, ale pak jsou tam jména jako pan Zelenka třeba nebo Iva Janžurová, která je samozřejmě legendou, ale nikdo by možná neřekl, že třeba skvěle vypráví vtipy. Mm-hmm. Takže to tam všechno je a já ta setkání, jsou to moje taková blízká setkání s těmi legendami a protože rád získávám nové informace i o známých lidech nebo o lidech, kteří dělali svou práci dobře, tak mě ta práce nesmírně těší. Ty jsi vlastně nakousla a my to z toho začínáme tušit, ale pojď to říct úplně přesně, jaký je ten gard toho rozdělení. Takže pan Hubička, víme, že tady hledá ty věci, které by to ukázaly, které nám jaksi zpřítomní toho člověka. A chystá ten příběh. A ty vlastně, ano, a já jsem vypravěčem. A taky si k tomu něco hledáš, nebo ne? Jak dalece? Vlastně málo kdy, protože musím říct, že rešeršistická práce a pídění pana Hubičky je neuvěřitelně precizní. Takže on dodává opravdu věci, o které já když to čtu, že to čtu samozřejmě předtím, než jdu do studia ještě, tak vždycky mě to strašně zajímá. Je to jako když člověk otevře nějaký zajímavý novinář,
lavinový článek nebo knihu o někom a dozvídá se plno nových věcí. Na mě to tak působí, že jsi vlastně ten první před posluchačem, ano, kdo vlastně se to dozví a může to jako s tou radostí, kterou objevil, vlastně jít říct jako dál. Je to tak, no, mě to fakt jako hrozně baví. Ty jsi vlastně, jak jsi jmenoval už ty lidi, tak z toho jasně vyznělo, protože slovo legenda se nám váže, když nebudeme brát toho svědce a mučedníka, ten oficiální termín. Ale tu významnou osobnost velmi často to dáváme spíš k lidem nežijícím, častěji, nebo i věcem, které byly, to k minulosti. Ale pak používáme termín žijící legenda. To jsou ti, kteří tak dlouho a dobře dělají svou práci, že už jsou za života legendou, jako si třeba jmenoval Ivu Janžurovou. Tak pojďme teď jako rozdělit tyhle dvě skupiny, těch žijících legend a těch minulých. Je někdo, s kým by ses chtěl setkat, z těch, co už právě nemůžeš s nimi mít to blízké setkání? No, já to možná vám obšírněji. Je to muž, se kterým jsem se setkal. Byl to despotický Slávek Šimek, kterému jsem měl tu čest i číst na narozeninách naši autorskou povídku s Jakubem Werenbergem. A s jeho dcerou Hankou jsem dlouho moderoval Snídani s Novou. A vlastně na to, jaká to byla persona a jaký měl jaksi nadhled na svět, nebo náhled, abych tak řekl přesněji, tak jsem se s ním setkal, vlastně nebyl čas, protože umřel vlastně velmi mlád. A já mám teď tu čest, že budu načítat jeho knihu O putování s oslíkem po Šumavě. Byl jsem k tomu vyzván nejenom jaksi firmou, ale i rodinou a nesmírně si toho vážím, takže to je další krásná práce, která mě čeká, načítání audioknihy tohoto velkého člověka. O legendách zábavy, o pořadu, který moderuje Aleš Háma tady na Dvojce v sobotu ve 2 hodiny, si povídáme spolu, i když už jsme se dostali například k načítání knihy panu Šimkovi. Ano. Takže jak vidno, dostaneme se ke všemu možnému, vraťme se k těm legendám, Aleši. Vyrazilo ti něco dech v těch přípravách, něco, co jsi o někom nevěděl, nečekal, nebo pikantnost, zajímavost? Nemyslím drb, myslím něco, co se k legendě hodí. No spíš ty příběhy jsou pozoruhodné, protože velice často se za vlídným humorem, ať už Františka Nepila nebo Zdeňka Jirotky, tak se velmi často skrývají nebo jsou v jejich životech pochopitelně nejen veselé věci, ale je velmi, myslím si, takový charakteristický rys, který všechny spojuje, že to byly právě ty momenty, ze kterých se odpichovali k té zábavě. Že to byly ty chvíle, ať už to byla okupace nebo normalizace, prostě ta stinná období naší historie, ve kterých právě oni se jaksi vzdýmali k nějakému odporu humorem nebo kompenzaci, nebo se s tím sami vypořádali. Dávali s těmi problémy právě tím, že prostě pracovali, pokud mohli, někdy taky samozřejmě nemohli, to byl třeba případ Vlasty Buriana. A nevím, jsou to prostě hrozně, hrozně zajímavé věci, které se tam člověk dozvídá a je zajímavý, že to nejsou vždycky jenom interpreti, to znamená ti, kteří jenom jaksi a priori jsou ti, které známe jako od mikrofonu nebo spoza kamery nebo za kamerou, ale jsou to právě spisovatelé, jako dva výše jmenovaní, pánové Jirotka a Nepil. To je to, Aleši, čemu já jsem směřovala tou otázkou, že i když se něco jmenuje legendy zábavy a dělá to člověk a ty jsi člověk, který je spojován se zábavou, s humorem, baví tě, máš to rád, jsi tak vyhledáván, vyhledáváš to. Přestože to vlastně tak zábavný ve smyslu prvoplánové zábavy vůbec být nemusí, že tam může být daleko větší ponor a hloubka vlastně. No, což tak patrně je. To tak, ale je to prostě tak jako možná bych použil Betty McDonaldovou v Hodě smíchu a Parcels, tak to prostě v životě je a jedno slouží druhému neoddělitelně. Ano. To znamená, ten humor pomáhá v těch těžkých chvílích a ty slzy zase přicházejí proto, abychom si uvědomili tu skutečnost, tu soucnost toho daného okamžiku, ale teď už trošku mluvíme jako v katovně. Ne, vůbec ne. Já myslím, že naši posluchači mají rádi právě, když se otvírají možná ty komnaty, na které není v té zábavě tolik čas, ale ta zábava právě proto je. Protože ten, kdo se na to dívá, možná ty chvíle má, já myslím, že ty sám to první víš. Myslím, že jsi muž, který je schopen slz i smíchu. Určitě já, co se mě týče, tak já jsem člověk, který se strašně rád dojímá. Vědomě se dojímám a
vlastně je teda hrozný, že čím je člověk starší, tak já u Lásky nebeský mám tři místa, kde pravidelně pláču. Ano. U Foresta Gumpa mám další tři místa a tak dále, tak bychom mohli pokračovat. Dojme mě hudba, dojme mě dítě na ulici, ne, že bych se úplně jako rozbrečel, jo. To zase ne, ale cítím v sobě vlastně ty krásné chvíle obyčejný, že jsou čím dál tím vzácnější. Co vlastně dělá legendu legendou? Dokážeš to z toho pátrání po legendách jako nějak už tak odhadnout? Jak to my lidé, koho tam zařadíme vlastně? No, já si myslím, že jsou dvě cesty. Jedna je ta komerční, příznačná pro dnešní dobu, kdy je to spojeno s tím PR-em a s tím, jak moc člověk je možná dneska už je aktivní na sociálních sítích a dřív to bylo, jak moc byl v televizi, jak moc byl v zábavných pořadech, jak moc dělal v rozhlase, ale myslím si, že to nejpodstatnější je láska nebo obdiv jeho posluchačské nebo divácké obce. Ti, kteří na něj chodí do divadla, ti, kteří si to vyprávějí mezi sebou, prostě to, že ten člověk má nějaké vyzařování, které přitahuje ty diváky nebo posluchače. A to je to, co ty legendy, o kterých jsem doteď četl, určitě jako spojuje. To znamená, mají ho lidi rádi, řečeno velmi lapidárně. A vlastně žije mezi nimi, i když už pak třeba nežije. Tak to přesně. To je ta legenda, že si ho nechávají, i když ta schrána zůstane ve Strašnicích. Říká strašně hezky náš dnešní host Aleš Háma. Aleš Háma, moderátor, herec, můj milý kolega, je naším hostem. A rovnou, jak tady zpíval David Stipka, tak si tak spontánně reagoval, no vidíš, to nám hraje úplně přesně do noty k tématu, o kterém mluvíme, tak rozvin jak pro posluchače. No, je to přesně ten člověk, který měl, nejenom, že umřel velmi mlád a vůči tomu talentu, který měl, kterým byl obdařen strašně brzy, protože mohl rozdávat samozřejmě. Člověk extrémně talentovaný, s krásným, plným, sitým hlasem a je přesně ukázkou toho, že to vlídné vyzařování toho člověka, tak je prostě proto, aby se člověk stal tou legendou, když se o tom tedy bavíme, tak je tou základní jaksi vlastnostní nebo premisou, což se tady určitě stalo. Škoda ho. Tak to jsme zavzpomínali na Davida a vidíš to vlastně, on to souvisí s jistou další otázkou, to je taková určitá ta časová osa, čas. Každý mu je nějak vyměřen, v čase se pohybujeme, někdo se více snaží o přítomnost, někdo hodně projektuje, hodně plánuje, někdo nechce vnímat minulost, někdo v ní je velmi zase zabořen. Já myslím, že ty tu minulost potřebuješ k tomu pořadu. Ty prostě to tě vede do minulosti, ty se zabýváš velmi často minulostí i žijících lidí, natož nežijících. Jak ty máš svůj vztah k minulosti jako takový ve svém životě? Jaké má místo? Velmi důležitý. To já myslím, že je dobrý si vracet, já to aspoň to je jako můj náhled na to, vracet se, ohlížet se do různých období svého života, ať už v humoru, nebo možná k nějaké zodpovědnosti k lidem, které jsme kdysi potkali a jestli náhodou třeba něco nedlužíme, když oni nám, když jsme třeba začínali, pomáhali, tak jestli třeba není čas začít být pro někoho tím samým motorem, jako oni byli tenkrát pro nás. Různě se s tou minulostí prolínám a vracím někdy tomu, jak si nahrávají okolnosti, protože člověk se probírá různými materiály, tak když třeba umřela moje maminka a probírali jsme pozůstalost, tak tam byly dopisy, které jsem jí psal, nebo našim z Ameriky a tam najednou jsou věci, na které jsem už dávno zapomněl a pak tam byl dopis, který mi psala, když jsem se rozešel s nějakou jednou dívkou, tak mi na to psala svůj názor. Hrozně zajímavý věci. A je to vidět fajn po čase vlastně. Ano, vidět to s jiným pohledem z doby, kdy už člověk kouká na svoje vlastní děti, který se začínají prostě žít vztahový život. A tak je to fakt jako, ta minulost je moc důležitá. A myslím, že je moc důležitý, aby člověk se s ní snažil, ono to nejde se s ní vypořádat šmahem, ale snažil se krok po kroku se s ní jaksi konfrontovat.
Teď mě napadá, odpust, jestli tě zaskočím otázkou. A nikdy jsem ti nepoložila, napadla mě až z tvého povídání. Ano. Teď jsi hodně jiný vůči Alešovi z minulosti, nebo hodně stejný? Jakdy někdy je to dobře, někdy není, záleží na tom, co bylo v té minulosti. To samozřejmě otázka pro ty lidi, kteří mají to srovnání. Je špatná otázka, jaký jsi řidič, protože ty si myslíš, že dobrý. Každý že si to myslí. Ano, ale to, jaký doopravdy jsi řidič, to ti řeknou ti, kteří jsou vedle na té silnici a chodí před tebou přes přechod. A tak ty sebereflexy máš, je to známáš jí, takže jsi schopný říct třeba sebereflexe, něco se šouplo, něco nechci. Já si myslím, že jsem vlastně víceméně podobný, asi mám velmi podobné názory, hodnoty, všechno se to samozřejmě vyvíjí a všechno se to, jak si ty vyhraněné věci se zdůrazňují s věkem. To znamená, když jsem nerudný, tak jsem nerudný hodně. A když jsem veselý, tak jsem veselý taky hodně. To je a dobře. A když jsem smutný, tak jsem taky smutný hodně. Prostě tak jako víc než dřív. Prostě jako s vráskami. Prostě dřív byly naznačeny na tom čele a bylo z nich patrno, kam se asi vyvinou a oni se tak vyvinuli a jsou tam v tom. Ty jsi jeden z mála kolegů, který mi to může říkat do obličeje. Ne, to říkám samozřejmě, mluvím o svých vráckách. Máš svatou pravdu, ale to je velmi, co jsi řekl, pravdivé, ale čas má ještě jedno umění a ještě obrušuje hrany některých věcí. Naopak u některých vlastností rysů ti to obrousilo ten čas věci? Ano, nadhled. Myslím si, že snažím se ty věci, na které nemám já přímý vliv, si nepouštět tolik do svého emocionálního života. Já samozřejmě můžu být velmi, velmi roztrpčen z toho, co se děje v tuto chvíli na Ukrajině a jsem z toho roztrpčen, ale prostě teď tady v Praze na Vinohradské třídě v místě tak signifikantním pro ty události viděno tou paralelu, já s tím prostě v tuto chvíli nejsem schopen nic udělat a budu jenom s napětím očekávat, co se stane, ale nechci to pustit prostě úplně do svých emocí v tuto chvíli, byť se to tam dere. Já obrátím list od toho předchozího, ano. Protože legendární. To nemusí být jenom lidé, samozřejmě, to může být i nějaká událost, která se stane třeba jednou a je vysloveně nezapomenutelná. Víš, kam směřuju? K loňskému roku. Stalo se ti to jen jednou, ale pro všechny to bude legendární. Pro mě určitě. No, ano, tak pro mě to samozřejmě byla jako legendární výzva. Ne, jako opravdu, že takhle, já jsem dost rodinný typ. A musíme říct, co máme na mysli. Ano, my dva to víme a pojďme to odtajnit. Byl to záskok ve Stardance za tebe, protože jsi by měla covidiáka. A já jsem dostal nabídku, tedy by tě zastoupit. Jo? A moderovat po boku legendárního moderátora Marka. Ano, to říct takhle ano, přesně lze. Ano. Tak pro mě to byla výzva samozřejmě obrovská. Rodinu jsem opustil a nechal je odjet samotné na Malorku. Musím říct, že já jsem si to teda užil strašně. A paradoxně, ale ty to víš, protože v divadlech to tak bývá. Když někdo zaskakuje, tak nejvíc se má klepat to okolí, které je s tím daným člověkem na jevišti, protože oni vědí, že ten člověk zaskakuje, tak mu všechno odpustí. A tudíž tak se pravděpodobně přistupovalo i ke mně, kdybych tam prostě koktel pátý přes devátý, tak by se vlastně nic nestalo. Mým základním úkolem bylo to tomu Markovi jako nezhnojit a být mu důstojným parťákem, což za sebe myslím, že se snad povedlo. A já jsem si to tam vlastně šel užít. A pro mě je neuvěřitelný. A to ti říkám jako tady a teď, když člověk stojí na těch schodech, na druhých, přes orchestr stojí Marek na jiných schodech a Viktor Price říká živě z Prahy, tak v tu chvíli mě se chtělo zvracet samozřejmě, ale co? Pak přišlo to, že přivítejte Marka Ebena a Aleše Hámu a on řekl jako ve Stardance moje jméno, což jsem přísahal, že se nikdy nestane. A já jsem, a tak jsem tam jako vlítnul a už jsem si to fakt jenom jako užíval po boku. Totiž samozřejmě ty víš to nejlíp ze všech, s tím Markem je to taková jako radost, že on je člověk, který poslouchá, vnímá, je jaksi napojen, není vůbec problém si ho nacítit, že no prostě je to jako radost a ta parta byla skvělá, teď všichni mě strašně pomáhali, abych si tam cítil komfortně, bylo to krásný, bylo to fakt krásný zážitek pro mě. Nečekaj
oblíbený a určitě legendární. Ano, a děkuji ti za něj, byť si to asi úplně neplánovala. Neplánovala vůbec a nijak nepřivolávala a nijak jsem o to nestála, ale přesto ti můžu opravdu říct, rádo se stalo. Děkuju. Speciálně pro tebe, protože je to vlastně, jsou to krásné potom okamžiky, když se na ně dá vzpomínat, samozřejmě s humorem. Ty jsi teď si řekl větu, že mě nenapadlo, že by tam mé jméno bylo slyšet. Já opomenu teď, že jako tvoje kolegyně vím tu odpověď, ale položím ji za posluchače. Tak tebe nikdy nenapadlo, že bys tam mohl tančit a nic na to nebyl osloven, tak by se určitě zeptali posluchači. Dostávám tu otázku občas. Já jsem vlastně z díky třikrát odmítl účast ve Stardance. Víceméně vždycky k tomu byly nějaké pragmatické důvody, to znamená zkoušení v divadle, jiný televizní projekt nebo tak něco, ale vlastně ve skryptu duše jsem doufal, aby tam ten projekt byl, protože já opravdu nejsem dobrý tanečník, ale tančím moc rád. Ale já říkám, já bych nebyl ani vtipný jako Pavlásek nebo Vašek Vidra a nebyl bych ani dobrý jako Honza Cina. Takže já za váma strašně rád tam přijdu se podívat a pozdravit vás, ale tančit mě asi neuvidíte. A kdyby bylo potřeba, tak zaskočíš. Ano, tak to kdykoliv. Máš v rukávu. Jistě, to je to nejmenší. Když jsme se zmínili o Stardance, o legendárním Marku Ebenovi, no tak tady máme krásný společný bod a to jsou Karlovy Vary. No a Karlovy Vary, vaše společné, on tam bydlí, ty ses tam narodil, ty jsi rodák, ty jsou taky legendární. Například pro legendární filmy Vrchní prchni, točilo Major Zeman, že? Tak pojďme jako k legendárním vlastně filmům, protože ty tebe propojují i s divadlem. Ty se objevuješ v legendárních divadelních inscenacích legendárních filmů za svůj život. Ano, tak je pravda, že tady máme představení, které se nabízí Michelle Pfeiffer, Al Pacino, Frankie a Johnny, což je teda mimochodem neuvěřitelný, že ten film je poměrně starý. My jsme mladí, ale my to už v říjnu budeme mít 10 let od premiéry, což je to bych v životě neřekl. Tak bych třeba 5. No, ale jak ten čas utíká, jo, mám to hrozně rád, ten film je krásný. No, tebe hezké vidíš, já jsem ani v hlavě nesměřovala samozřejmě tady k této inscenaci. A jaké? Já měla myslím třeba Limonádový Joe nebo Adéla ještě nevečera. Dobrá, bych si nedovolila připomínat svou inscenaci, ale děkuji za to. Takže nejenom to, co je v Komorním kalichu, ale tedy i tyhle ty dva muzikály ano, velké. Tak Adéla byla na Broadwayi, tam, to je můj oblíbený film a fakt ho jako mám hrozně rád a hrál jsem tam vlastně ve dvojím uvedení té Adély, jsem hrál jak Nicka Cartera, tak Barona Kratzmara. To znamená, podle věku. Ano, přesně tak, takže jsem hrál i tu jaksi hrdinu hlavního, i toho padoucha. A to samé se mi vlastně podařilo ve Limonádovém Jovi, kterého jsem v Karlíně hrál, tuším v roce 2006-2007. Jsem hrál tu titulní roli, to znamená Limonádového Joa, jezdil jsem tam na koni. A v... Jsi blondětej, ne? Nebo ne? Na premiéru jsem se nechal odbarvit. Protože já viděla premiéru, tě pamatuju. Ano, pak mi slezli jaksi i kůže z hlavy, bylo to dost hrozný, už bych to nikdy neudělal. A navíc jsem měl v té době roztočenou s divočelou zemi a nedošlo mi to, takže Martin Valeš mě tenkrát opravdu proklínal, maskér. A ještě jednou se mu za to omlouvám. No a takže tam mi hrál tatínka ještě pan Karel Fiala, otce Kola Loka. No a teď v divadle v Příbrami, kde hraju tu Hoga Foga, neboli Horáce, to znamená to, co hrál pan Kopecký ve filmu, tak to je, a je prostě ty padouši se jako hrajou líp, ne? Třeba že Kopecký ne? Taky je legenda, ne? Budete ho zpracovat? No samozřejmě, určitě, tak, ano. Jak se to potkává? No, je to, ty padouchové se prostě hrajou všeobecně líp a mají hezčí písničky. Horácovo blues a voskuju si fešný knír. Musím taky říct, že tam vlastně tančím se svojí, moje žena v té inscenaci dělá taneční kampany v tom. Kdybys to neřekl, ty řekla bych to já. Ano. Samozřejmě, že se káby jako výborná designerka vrátila k tanci. Ano, tak mně to přijde jako fajn, že tam tak jako si odskočí vlastně vytrhnout se z práce designéra a zahopsat si. A no, a v té inscenaci vlastně hraje otce Kolaloka
pan profesor Jaromír Someš, což je taky legenda. Mám to moc rád, je to hezký, když se člověk jako vrátí obloukem a hraje nějakou, nebo v nějaký hře, hraje nějakou jinou postavu, protože už je starší a protože už prostě ten věk nemá na to hlavního hrdinu. Když byli Rebelové v Karlíně, tak já hrál v té původní divadelní inscenaci a tam jsem hrál ty maturanty, že jo. Tak mě nabídli, jestli bych nechtěl si zahrát toho kněze, který tam ukrývá, teda tam řeší toho Šimona. No, takže je to hezký mě. Já, a samozřejmě mám to privilegium, že nejsem žena, že netrpím tím, že mám vrásky a pytle pod očima a šedivé vlasy a neběhám už jako tak rychle. Takže rád si to užívám, to stárnutí. No tak vidíš, na divadelní prkna jsme se dostali otázkou přes Karlovy Vary, ale já se do Karlových Varů ještě vrátit chci. A půjčila bych si na to Karavany, jestli ti to nevadí. Jo, jasně. Tak dáme písničku a projedeme. Já zatím nastartuju. Prosím tě. Tak když se vrátíme s Karavanem po Česku s druhou sérií, kterou natočil můj dnešní host, Aleš Háma do Karlových Varů. To pro tebe asi musela být radost natáčet ve vlastním městě. A jestli to můžeš přinést pak něco víc do toho pořadu, když jsi opravdu ve svém rodišti. No, my jsme ve Varech jako ve městě vlastně nebyli, byli jsme v okolí. V kraji, já mám na mysli kraj, samozřejmě. Ano. Tak jsem to A tam já jsem samozřejmě hodně věcí znal a hodně věcí jsem tím pádem mohl doporučit a Svatošský skály a Brtami a Krušní hory a tak dále a Doubravu u Chebu a Jesenickou přehradu a jsou to všechno místa, které mám jako moc rád a samozřejmě, když tam k tomu člověk má ten bonus, že tam vyrůstal v tom kraji, tak ten vztah je trošku jiný a asi ten díl možná i trošku jinak vypadal. A může se jenom Aleši stát, že takový rodák může něco objevit, že to neznal díky takovému pořadu? Určitě. Že to nemá prozkoumaný? Zrovna ta zmiňovaná Doubrava, což je taková krásná od Jesenice kousíček vzdálená vesnička z nádherných hrázněných domů. Asi ožívá, je opravdu unikátní, taková jako žijící skanzen, tak tam stojí za to se vypravit a já tam předtím nikdy nebyl. To je hezký. Ke všem lázeňským městům se váží nějaké legendy, které objevily vždycky, proč se tam objevil ten pramen a většinou je u toho nějaká legenda, tak ať dostojíme češtině a probereme slovo legenda i z tohoto úhlu pohledu. Jaká se váže ke Karlovým Varům? Je tam nějaká pro vás speciální legenda? Buď no, tak, k tomu pramení nebo jiná větší? Těch legend o Karlových Varech je mnoho a o okolí Zdeněk Šmíd napsal krásnou knihu Strašidla a krásné pany, kde ty karlovarské legendy jsou a o údolí Ohře a o Dubině. Ale založení Karlových Varů z nedaleko Lokte samozřejmě vyrážel Karel IV. Na hony. Pronásledoval jelena, střelil jelena a jelen prostě spadnul do vroucího pramene, zázračně se uzdravil a Karel řekl, a tady teda já se budu koupat taky. A nechal tam založit vlastně Karlovy Vary. Tak to je legenda o vzniku našeho lázeňského města. Dlužno říci, že opravdu bychom toto téma probrali celé, tak ty si dokonce legendárního panovníka hrál právě v Karlových ano, Varech. Ano, to je pravda. A neříkej, že já hrála tvojí matku. Ano, to je taky pravda. To už je opravdu absurdní. Pojďme úplně otočit list k něčemu, co mi přijde taky pěkný a taky to s tím souvisí. A to je legendární kapela Tři sestry. Já jsem našla videoklip, já jsem Aleš. Ano. Na závěr toho, že dnešním hostem je Aleš Háma, pojďme si říct něco o klipu. Já jsem Aleš. To je dobrý. Hele, zavolali mi prostě moji kamarádi ze Segerv a zavolal mi Mafuna, který to tam dává celý dokupy a říká, hele, my máme takovýhle klip, takovouhle písničku a budeme to točit, chceš v tom hrát, my bychom strašně o to stáli a já měl volno. A takže v restauraci na Bábě v Bráníku jsme strávili krásný celý den s Orozákem, což je ten režisér z legendárního Dua Der Schlauch a točím výhledně klipy. A ten klip se jako podle mě enormně povedl, ne kvůli mému vkladu, ale kvůli koncepci a já jsem si zahrál prostě nepříjemnýho výčepáka. Oni právě, máš moc hezký komentáře, ty ti doporučuju, teď nebudu je tady říkat, ale fakt tě všichni adorují, chválí v těch komentářích, jak jsi už takový vyhořelý výčepák, spíš ne nepříjem, vyhořelý. To já jsem se snažil, aby to tak bylo. Mm-hmm. No. To byli ty výčepáci za našeho mládí, jak prostě ani nehnuli brvou a jenom jako nosili a dělali to, co měli a vzadu si tam lupli ten rum, aby to vůbec přežili, že jo. No.
Lidem se to moc líbilo a nedočká se také nějakého klipu tvoje druhé CDčko? Určitě dočká a vlastně už to bude rok, co jsme fotili s Lenkou Atašovou v Rybníce v březnu fotky na tu desku, jaké by to bylo, určitě dočká. A já myslím, je to můj velký dluh, ale prostě nebyl čas. Já jsem celé léto brázdil republiku v karavanu a mám radost, že ten ohlas je opět velmi příznivý. Tak si užijte poslední díly, protože budou taky stát za to a klip bude, to ti slibuju. Dobře, to jsem ráda a nebudu se ptát na jakou písničku, nechám se překvapit. Děkuji, že jsi byl naším hostem, děkuji za hezké povídání. Já moc děkuji za pozvání a za tu čest být tvým prvním třetím. Můj první třetí, Aleš Háma, náš dnešní host a zítra šéfkuchař Marek Fichtner u Adely Gondíkové. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.